Co s hudbou? Co se po dlouhé době? Tak, hrajeme tady soráčku. A já si dal soráčku, soráčku. Tak já si vyšel, že mám ten veselý stoj. Tak mu od druhého roku jsem moc nehrál, protože to kolečko je teď strašně těžký dělat. Farbit místo té Vayne. Ještě, ještě creepa, ještě creepa. No vidíš. Tady musím pojet to trefit do nějakého čempa, myslím, záhelte. Ty zahýl. Max heal. To dělaj, nemám manu. Ano, no, tyjo. Proč to šíla na to bere postupně? Yeah.
Já jsem na AD. Škoda. Když máš plný healthy, tak rej. Bok má minimálně kolik. 20 many. Máš trochu healthy. Farmy je brzo dojdou. Farmy. Tak jdu aspoň odstřel tu skravku od toho. Tak
ale když to nemůžu udělat tím vlčkem. No, to je štěstí. Krásná persona. Oh, fuj. A já dík dáte. Se dává aj na miliony. No, jestli budeš dát, tak to... Jde mimo mě. Kdy to by jim šlo do mě. A to dává mana rezerv. No, 39. Bude to prohraná hra, ale to už. Domáky, jo. Říkáš, že mu se jde hout. Teď víš, co jít na vejn. Ta vejn. Tyvě, to má běr. Nevadí. Ultra rapid, jíjora. Jsem sám, it's very healed. Já to jde na damage. Give me out. Co to je vlastně? Nechci healthy. Give me out. Používám vůbec vejny. Už chcou. Ten heal ani jednou podle mě. Oh, no, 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 no.
Ne po mně. Help it again. One over again. One out again. To je málo. Tady mám komára teď dokonce. Jako dělá. Takže mi někdo vyšel teď pro 40 minut, to chtěl po zjebaného komára. Jak ten firmy, že? A hula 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 hula. Ne, protože vůbecku, no já se snažím dílnout, tak ono to nejde samozřejmě, že jo. Ooo, to dává pěkný demič. Já kapku jo, ale kváše stula, že jo. Co to? Je. Jdem taky trolit, no to mě nebaví. Marvin jsou k ničemu, to tam je k ničemu. Kde to mám let's cooldown? Tam mám co nejcooldown. Tím to se cool. No, my jsme dnes nechat to bylo náš. M. Oh, je farmář. To já nedám náhodou ženu. Já pak takový, že hýry nemám. To bylo co? Vypadá to na kaň. Víte? Opět. Udám nejlepšovaný. 220. Barbara. I come in! Bo jeden. Tim! No a teďka.
Ha, co taká OP. Že se netrefila. Ne. Ne, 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 ne. Ty vole, já David Woman pijou. Ne. Je to prohraný, já jdu znovu pracovat. A mám kill. Oh. Je, mám druhý kill. A ne, to nechci, já chci vodky. Máš požehnání, ne, dokonce. Jak se ty bodky? Mám hezký skóre, když se mi líbí do sedaku. Bych ho mohl hrát na menu. Nevím, jestli bych byl špatný. Ježiši, rajzy. Nejste někdo. Pala. Ježiši, že to mi vystíluj, to je super. Steeler, noob. Aspoň tu farmu mnoho nechat. Bám, opravdu přijde má. Počkej, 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 počkej
zvedli, že zagraňuju. Řeknu v krvi. Bázi se v krvi řeknu. Jo. O, pěkný dělič. Celkem rád, že mám ten sweeper. I'm super man. Ow. Mám nějak hodně apran a stále už vůbec. Ale hodně bolí. Berám. Je pro ní. Tady mám blik, mana resist, kvůli vypad mohlo uhýlovat. A ten nový raj si podá drsně. A je drsně silný. Ale dobře, já. Dobře, ani. Půjdu na stravě z hráčů. Ano, Soraka přichází na party. Soraka se vrací na party. Jak si creepa. Ne, na to nemám, já chci, bych chci na rubek. O, to nejde. O, super, to jsem stál. Upsi, jde to back. Opravdu. Nějak to rozvrhnul tak, aby to udělal. Kašu na to. Ne. Jo, Soraka, come in. Oh shit. No. Ale tam je někdo, ne? Thank you.
já nevím proč, mám max jako 2 skoly, ale nevím proč, teď mám langy strašně. Je to Heltragen, no. Heltragen, Heltragen. Něco Varmongolího třeba. Dva králíky. Dám banana. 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 Budu. Ani co děláš? Ten jen zrvnou, to je rychlý, je prasa. Nekaž na to, Uteč, uteč! Koučka, ale nebo s lolka nebo s předních her, takže čus.